Máme to trošku složitější s tou nemocí teda teďka, takže nesešli jsme se v hospodě, kde si dáváme vždycky nějak tak snídaní, něco k pití a tak dále, nealkoholického. Takže samozřejmě vás poprosím o bezpečnost, cílení na mysliveckou vzdálenost, ať se tady všichni o výhradu opět sejdeme. A ještě než předám slovo mysliveckému hospodáři, tak vás poprosím o chvíličku ticha za bývalého našeho člena pana Sekeru a za člena pana Krajníka, chvíličkou ticha. Já vás taky vítám na dnešním honu. Bude se lovit bažant, kohout, zajíc a veškerá škodná zákonem povolená. Někde dál, tak tam buď pošlete honce, anebo se zastaví normálně leč a budete to tam sebrat a po samotné ukončení leče bude automaticky probíhat dohledávka. Všem vám přeju hodně mysliveckých zážitků a lovu zdár. Teď se přesuneme k ovčínu, budeme říct. Je tam pes nějaký, nebo není?
Bude se další leč, teď se bude lovit jenom bažant, kohout, zase škodná. Jedna parta pojede, co chodí s Liborem, tak pojede s Liborem. Ty dříve narozený, jako je Zenda Jech, tamhle z Pantintěra, tak ty si veme na starosti oťán, bude jich asi 7 nebo 8, ty to půjdou zavřít nahoru z okružní cesty a zbytek půjde, co chodil se mnou, tak pojede se mnou k rovnýmu a popotáhneme to proti sobě. Půjde jedna strana zprava, druhá zleva, oni zůstanou jako na tom přestupu, tam se sejdeme u takových strží a pak budou pokračovat další dvě leče, jo? Takže můžeme jít. Ne, já ho nechal na chov. Tak tam pošli hrubskali to cíl, nebo kdo? Ne. Jde tam. Ne. Zapor. A neskyně se, no. Musíme to pak dát dovnitř. No, co? No takhle. Co půjdou s Liborem, tak zůstanou stát tady a budou tady, jak je tady ta kukuřice, tak se bude obstupovat takhle ta kukuřice. Ty, co půjdou se mnou, tak půjdou podél strouhy a vemu si všechny honci a já nevím, Laděl Šindelářů a půjde se mnou Láďo, nebo to? No a takový 3-4 psy se mnou půjdou a musíme to nějak udělat, aby se to pak hlavně dohledalo. I když půjde nějaký kohout spadne dozadu, tak když půjde spadne do toho rákosu, tak se to najde, ale potom až se to ukončí, tak to celý stejně prohledáme. Go!
A je jediný, je nejmenší a nejvíc. Pouzdar. Pouzdar. Derinek. Za to troubení mu jednoho odeští. Hra, pojď si to zkusit.